Čauky, čauky, čauky. Dneska pro vás mám další vlogísek a jsem tady s Káťou. Ta momentálně si odskočila do lesíka na nutnou věc. A teďka já jsem tady a koukám tady na konísky. Tamhle vzadu je úplně malinkatý hříbátko, úplně nádherný. A tamhle úplně vzadu je koní, který mi se hrozně líbí a úplně jako vám asi nepřiblížím, ale prostě jakoby tuten, tamten. Ten je moc pěkný a tamhle je ta malá hříbuška. Ne. Vůbec tady není schovaný ještě jedno hříbátko. Asi bych ty brýle fakt měla začít nosit. Jsou krásný tady. Hříbo. Hříbo, pojďem. Hřibuško. Ty jsou taky další konítka. To mají veliký tady, krásný. Pá to tady moc hezky. A tamhle vypadá, že asi slečna koníková bude mít taky hříbušku. Obsedáme prej. A sláma jako, Asi jo, no, okej. Okay. No, pojď sem, Čičo, ty se bolíš mi. Pojď do sedla, pojď jezdit. Uíí. What? What the fuck? Ježiši. Hajzleren. Výborné uvítání, perfektní, takže Káťa už jede a já jsem dostala dneska na procházku tady Slámičku, takže Slámička jde s námi a oni si dva jezdíjou a já zase ťapkám. Takže takto, uvidíme, kam dneska dojdeme, doufám, že se opět nestratíme, že to vedoucí výpravy zvládne a my jdeme spolu. Pojď, Berunko. Tak dnes zatím ku podivu už jsme byli vymotány, zatím jsme se nestratili, doufám, že se nestratíme, je to pecka. Máme fakt krásný počasí, není ani vedro, ani zima, je to boží. A šla myčka ťapinka se mnou, takže suprovka. Lesík. A dneska mě ty ptáci ani tolik neserou, jak minule. Já si to myslím, já jsem jim dala úplně co proto. Nejde, jde to dobrý. Všechno v pořádku. Ťapky, šlapky, koníčko. No, ťapka hezky. Tak už jdeme zpátky. Slamince se teda moc nechce. Káťa je někde tamhle za stromama. Tamhle. Slaminko, bacha na nožičky. Já to můžu říkat 400krát. Musí zvedat nožičky, broučku. Jo. Takže. Rozběhne, tak já jsem pití. Jubí. Jo. Ale dneska nám to vyšlo fakt pěkně, veď to počasí. Ty vole. Ta je odvážná. Vole, rozsekej se tam. Ty vole, zastav. Kaťo, neskákej z toho koně. Jo. Ruká to jeď. Je. Ty vole, neříkej dvakrát. Ťap, ťap. Pojď, Pipinko. Já tě tady fakt táhnu jak tele na porážku. Ty vole. Ty se tam rozsekáš jednou a já tě chytat nebudu. Jej. Ty vole. No. To bys letěla. Bys letěla raz, dva, tři. Vyď, Berunko. Ťapičky, no zvedej nohičky, pojď. Kocino. Ťopeke, ťopeke. Ťopeke, ťopeke. Už to bereme domů okruhem. Slámičko, poťapkej. Takže už jsme tam za chviličku. Akorát tamhle ty mi zase ujížděj. Vyď pupí. Vyď pupí. Kam jdeš? No jasně, to je bio. To je bio.
Tak slámičko, jsem na tebe zvědavá, kočičko, pojď. A hezky, opatrně. Šikulka. Jo, tak teď jsem se málem rozstřískala já. Slámičko, pojď. Nepapkej, pojď. Šikulinka. No právě, to je ten problém. Neumím si představit sebe se 4 nohama, ty vole, to bych nedala vůbec. A tady po mně lítá nějaký pakomar, bo co to bylo. Tady, tady, tady. Pojď, miminko, pojď. Pojď, mimísku. Ukaž mi dostihový western, pojď. Jeď, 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 jo, jo, jo. Ne, počkej, pojď, Pipinko. Hele, vole, klacek. Jeď, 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 jo. A tady taxis. Taxis, pojď přeskoč taxis, jo. A teď my se Slámičkou taky. Pojď Slámi, přeskočíme taxis. Tudle. Taxis. Taky. Taky jsme zvládli taxis. Prosím tě, můžeš mi říct, jaké je to kolekce? Tato ozdoba? Balenciaga. Balenciaga, dobře. Lesní edice. Jo, a počkej. Nech mě, konec. Počkej, pojď sem. Sežeru ti Balenciágu. Sama žere borůvky. Podívej se, tady je tvoje. No ty máš radost, já nemám koně. Koní? A ten dukát dělá si ze mě trde. Co jsi mi to udělala? To je to. Balenciaga, dukáte, váš si toho. Stálo mě to 500 000. Ty vole, ale tak to je randál. A to ještě jako za Balenciagu málo, že? Co no. Si budem, jako. No, to jsi teda ale levná, jako. Mm-hmm. To jsi měla jako plásnout víc přes tu kapsu. On by to zničil. Jo, mhm. Dej si Balenciagu. Počkej. Výborně zlámy. Řekla svůj vlastní jo, nechceš mi dát ten kus klacku? Počkej, počkej, vole, tady si dám telefon, jde. Aha, okej. Okay. Proč to po mně házíš? Počkej, ale já mám dlouhou lončku a v ruce telefon a nemám koně, počkej, já to musím. Nepískej, vole, počkej. Ne, pojď koně, pojď. Ale ty tele, pojď pomalinku. To je debil, dobrý. Pojď, Beruško. Pojď, kočičko malinká. No. Pepinko. Ty máš ještě Balenciaga. To je bio-eko varianta. Rozložitelné. Přesně tak. Balencia. To je Listiaga. Už jsem objevila naší značku novou. Listiaga. Ty vole, hříby venku z ohrady. Já ho tam jdu asi uklidit. Konítko? Tady bys úplně neměl být. Máš dar. Čau. Tam utíkej! Honem! Tam utíkej, honem! Honem, honem! Honem! Utíkej, ale teta už nechce běhat. Ne, teta už se naběhala. Utíkej! Utíkej, Hanem Slámy! Utíkej za kamajádama! Za kamajádama! Už jde, už jde, už jde. Ano. A nevím, když Káťa si potřebuje splnit fotografickou praxi do školy. Já jsem nějak uchyl, drbej. Drbej se. Drbej. Jo, takový voyeur tady. Právě fotíme. Ty mě fotíš, já si pevdej. A právě fotíme sérii Přirozené chování koní. Hele, Slama, koukaj. A drbiky. Klepno. Klepna, klepna, klepna. Nazdar, klepnič. Nazdar, Beruško. A to je fakt klepna prostě tohle. To je telefon, počkej. Obležení konů. Co ty? Kukučky. Kukučky. Ježiš. Ty máš mokrou držku. A teď už mám mokrý rameno. Koukej. Koňové, koukej. Mám ňaminu, ale jednu koníčkové. A nevím,
kdo chce ňaminku. Ňaminka. Já mám taky, ať je to fér. Ňaminka. Počkej, ale aha, tak já mám i... ty vole, Slava mě odprdelila. Já mám ale jenom jednu. Ty vole, máte mokrý držky. Tak počkej, já mám dva ale. Jeden. Chceš koníčku? Nevím, jak se jmenuješ. Koníčku? Já ji nekonču. Ty vole, Slavo. Já bych se potřebovala jakoby... Já ti dám taky koníčku, podívej. Tu máš, kobylko. Klepníč. Bylo na tebe, promiň. To jsem tam netočila. Co jsi byla? A Slama. Co to je? Co ti to říká? Ty chceš taky podrvat? Tyhle ta dejchá jak pes. Koňové, vidíte to? Nemám už nic, klepni. Nemám už nic. A kuk. Pojď si bráme. Njop. Pojď si vrámy! Vrám ti pisk! Pojď si vrám ti pisk! Pojď si vrám ti pisk! Ty taky pojď si vrát družtičku? Pojď si vrámy družtičku! Pojď si vrámy! Pojď si vrámy družtičku! Pojď si vrámy! Ježiš, nazdar poníčku! Máš tady mrtvýho koně! Hello darkness, my old friend. Půz, malej koní! Ježiš, sorry, teď jsem ti strčila jako prst do huby. To jsem nechtěla, do nožičku. Hello darkness, my old friend. No. To je malej jednorožec, tohleto. Dobré ráno. Dobré ráno. No a potom už jsem byla jezdit já. Měla jsem dneska syndušku. Jako vždycky ve Staroboleslavském dvoře. Hrozně jsem si to s ní užila. Měla jsem možnost jezdit bez sedla. Prvně mě trenérka vzala na lonč, takže jsem si to hrozně užila. Miluju, když se můžu nechat lonžovat. Dělali jsme cviky, takže takovou menší hypoterapii, až bych řekla. Krásně mi prokřupali celý záda. Jako musím říct, že teďka jsem přijela domů a po celém dnu absolutně už nemůžu chodit. Jo, fakt vůbec necítím nohy. Tady šlapala moc krásně. Je to prostě úžasný, když jsem si mohla sednout na ní bez toho sedla. Byla úžasná, šlapala hezky, i když jsme tam pak měli trošičku malinkou neschodu spolu, ale to se všechno vyřešilo bez problému. Tady jsem byla vtipná a říkám trenérce, mám si přesednout a pak mi to jako došlo. Tady mi nacvalala, i když jako neměla, ale nemůžeme sejít, když jsem něco dobu seděla. Krásný kontra. Tady už jsme zase ťapkali. No ale teda musím říct, že v tom cvalu jsem nad ní neměla úplně kontrolu, jakou jsem jako chtěla. Přece jenom v tom sedle mi to jako delí. Ale ten klus na ní je úplně úžasný. Tady jsme měli moc pěkný přechod. Krásně to zvládla se mnou. Tady už cval plánovaný. No a jelikož jsem na ní takhle jela sama poprvé bez sedla, tak jsem měla trošičku problémy ovládat, ale jsem ráda, že jsem to mohla vyzkoušet, bylo to vážně úžasné.